Já jsem tady u dalšího videa ze Hacknet, je to už 10. den a já už jsem si vybral tenhle ten, sorry, že jsem bouchl do mikrofonu, je to tenhle ten prostě úkol, nebo kontrakt, je tady slova z minula a promiňte, že mluvím asi možná nějak divně, je to kvůli tomu, že teď jsme něco dělali ve škole a trochu jsem víc řval, protože jsme byli něco natáčeli a to nebudu říkat. Mám něco dolet zase z databáze. OK. Ještě co tady je, všechno zapíčeme zase nějaký blbosti, který nepotřebujeme. Každý. Jo, jasně. OK, takže to asi musíme hacknout, no. Kde? Hack. Fuck. Vím, že tam je probe. Firewall on Lize, takže asi bude zase taky na tohleto pičovinu, OK, tady trochu je velký H S U N I K. Aha, no tak to není ono. To ještě tam jednou Aha. S. U. N. I. Ak. Aha. Hej kurva, já se musím dát se, protože... Protože už to nestíhám. Já to najdu, protože mi tam nic jiného nevychází. A, H, S, U, N, I, A, G. No. A, Ove, A, H, S, Ni, A, G. Filet? What? A, H, S, počkat, se nebudu psát, co A, H, S, Su, aha, Su, no, I, A, G. Tohle už musí být. Jo. FTP bonce 21. Web server warm 80. SQL 1333, tam nebude vejít, takže musíme chvíli počkat. Dobrý. Import hack. Okay. CD vlog en. Se budu muset říkat, jak se jmenuje ten kokos, že já? Říkám daca. Já nevím, jak se jmenuje. Josef Fellman.
Počkej, já teď nemám jako, já už mám dobrý. File system header. Chords. Takže se, jak Joseph. No Joseph Fellman, myslím, že jo. Uvidíme. Myslím, že jo. To asi nikde není napsaný. Já myslím, že tam je. RM Joseph. To už není. No, to je podle příjmení. Aha, tak OK, tak tam bude Fellman. Fellman. Jo, je to ono. Dám CD log co? Tím odpovíme reply send. Kontrakt successful a já už končím zatím. Zduš.